krásný den, vítám vás při sledování dalšího dílu pořadu Můj šálek čaje. Jsme v cukrárně, v podstatě v cukrárně, ale bez cukru. Nedivte se, i Garb, náš bostonský teriér, může do cukrárny, protože to je speciální cukrárna. To je cukrárna pro psy a kočky. Je tady se mnou Denisa Veselá. Dobrý den. A já jsem vám to tak překřtěla na cukrárnu, ve mně to evokuje ta růžová. Nejste jediná, kdo nás takhle už pokřtil, jak říkáte. Ale cukr nenajdem. Cukr určitě ne. Cukr psi nesmí. Teď jsem zrovna dostala vyhubováno, že krmím Garba piškoty. Ano, já k tomu nemám co dodat, ano. Špatně, ano. Žádné piškoty psům, dostaneš psí piškoty. A vraťme se k vašemu krámku, který se jmenuje Bon Appetit. Jak jste vymýšleli jméno třeba, než se dostaneme dál? Tak to byl opravdu skutečně dlouhý proces. Já jsem se strašně dlouho snažila vymyslet název, který by vystihl psa i kočku, prostě, protože máme širší spektrum využití. A nemohla jsem najít jako český název, protože hodně lidí mě kritizovalo, že to nesmí být anglický, že třeba starší lidi by měli problém do našeho krámečku přijít a tak. Tak vzniklo to velice spontánně, že jsem vlastně seděla s přítelem u stolu, u večeře a on mi popřál bon appetit a v tu chvíli mi to seplo a Už se to teda rozvinulo dál. Tak jste vzorná, není to anglicky, je to francouzsky, ale je to asi tak ustálené, že to úplně každý zná. A dobrou chuť tady přejete pejskům a kočičkám, ale ten zrod tohohle krámku je tak strašně dlouhý. Jak to vlastně vzniklo? Co jste dělali? Proč jste se dostali k tomu, že jste si založili vlastní krámek, šli do tak nejisté věci, jako je podnikání, ještě podnikání pro zvířata? Tak tímhle důvodem bylo to, že jsme teda byli zaměstnané, pracovali jsme ve Zverimexu, takže se to... Toho teďka musím skočit, já jsem zapomněla a to je důležité říct, že vlastně tady v Bon Appetit v Liberci potkáte vás a vaši maminku. Takže s maminkou jsme pracovali ve Zverimexu jednom, kde teda jsme ukončili poměr ze dne na den. Bylo to takový jako nemilosrdný, fakt opravdu ze dne na den a už jsme si říkali, že nechceme tohle zažívat, já jsem ještě předtím jako měla nějaké pracovní poměry. Říkala jsem si, že to, co už jsem tam zažívala, nechci zažívat, prostě, že chci si svoji práci organizovat s maminkou sama. Chtěli jsme prostě něco svýho, vybudovat něco, aby po nás něco zůstalo. Zvířata jsou nám blízká, tak jsme nějak začali doma pít pamlsky, pejsku. Mělo to úspěch i u kamarádů a známých, tak nás napadlo, proč nenabídnout i veřejně ty pamlsky. Takže začalo to opravdu tak, že třeba soused přišel a říkal, to je hezká sušenka, ochutnal. Ne, my jsme jim to nabízeli a chtěli jsme to přímo jako cíleně testovat na jejich zvířatech, protože už v té době jsme si hráli s myšlenkou, že si teda otevřeme vlastní krámek s výrobou pamlsků a chtěli jsme vědět, jestli to teda vůbec funguje, jestli vůbec budeme mít zákazníky. A oni ty pamlsky ale vypadají moc hezky. Já mám tady, já si tady třeba šáhnu, já jsem si říkala, že bychom si mohli dát ke kafi třeba kočičku. Stalo se, že by třeba někdy ochutnal člověk? Jo, stává se to jako poměrně často, že třeba někdo si u nás koupí balíček, doma ho položí, neřekne to nikomu. Z rodiny přijde další člen, ochutná a jenom pak jako skritizuje, že je to nějaký tvrdý, jo, nebo že to nebylo úplně moc sladký. A lidi to jedí a nikomu se nic zatím nestalo. Jak obtížné bylo dostat se tak daleko, že máte krámek? Jak dlouho to trvalo? Kolik vám to dalo práce? Vy dokonce máte ocenění, jsem koukala, z Libereckého kraje, takže zas tak úplně špatní nejste. No tak obtížné to bylo neskutečně. Opravdu byla to docela dlouhá cesta, asi půl roku nám trvalo sehnat vlastně finanční prostředky, vymyslet design, logo, název, zpropagovat krámek. Opravdu prostě všechno to, co tady dneska vidíte, tak je práce asi půl až tři čtvrtě roku. Bylo to, každý den jsme na tom intenzivně pracovali. Máte otevřenou chvilku, jak je to s penězi? Jste úplně na dně a je to takové, že opravdu doufáte, že to dopadne, nebo to aspoň trošku vychází? Tak momentálně jsme na tom tak, že se uživíme. Doufáme teda v lepší zítřky samozřejmě, ale určitě nekrachujeme. A jak vypadá třeba váš den? Jak je to s pečením? Je to opravdu tak, že přemýšlíte o tom, co budete zítra pít, nebo vymýšlíte nějaké nové recepty, stále něco lepšího, co by chutnalo třeba i Garpovi? Tak my hodně studujeme. Studujeme hodně jako prostě výživu, co pejskům prospívá. Snažíme se vymýšlet nové pamlsky. Jsou pamlsky, které teďka budeme i vyřazovat z důvodu, jakože nejdou úplně na dračku.
budeme třeba dělat na zakázku. Plánujeme začít pít z dorty narozeninový, máme tady formičky na muffiny, hodláme si ještě hodně hrát, ale jako nechceme to teďka moc zahlcovat, protože jsme tady nově, máme asi 18 druhů, tak potřebujeme, aby se lidi s těmi druhy seznámili a poté třeba můžeme začít nové chutě vyrábět. Občas se tady i něco vyskytne jako spontánně, že jsme vymysleli třeba pamlsek, do něj něco jenom přidáme a hned je to nová chuť. Já jsem třeba pekla Garpovy játrové sušenky doma, ty měly docela úspěch. Jaké najdou u vás? Tak játrové máme taky, jsou z krutých jater, nepoužíváme určitě kuřecí přísady, kuře je veliký alergen, hodně psů je na něj, na kuřecí maso je alergických. Máme tady z hovězího masa, pomlsky přidáváme do nich škvarky, slaninu anglickou třeba, to teďka je opravdu, to je novinka, je to oblíbené. Máme rybí masa, lososa, tuňáka, děláme ze sardinek ještě rybičky, pak máme vitaminové jako bombičky takové, že máme smrkví s brusinkama. Různě prostě si hrajeme s chutěma, pak máme ještě ze sýrů, děláme, snažíme se. Chodí lidi se psy třeba na nějakou ochutnávku, aby ochutnali, co máte dobrého? Ano, poměrně často tady pořádáme ochutnávky zdarma, vždycky dáme před krámek jako cedulku, že dneska je ochutnávka zdarma, tak lidi chodí se psy. Vždycky, když někdo přijde, tak se snažíme i pejskovi nabídnout, aby ochutnal, potěšit je. No tak. Pojďme se podívat za vaší maminkou, jak to vypadá vlastně v takové kuchyni psí cukrárny. Paní Veselá, jak vy jste vlastně majitelka Bon Appetit, ale jestli se nepletu, tak nikdo vás nevidí nikde jinde, než tady za závěsem a pečete a pečete a pečete. Samozřejmě, musí to někdo napít, že jo, aby to mladá mohla prodat. A co pak pečete právě teď a jak vlastně na to? To jsou tu nějakový kolečka. A jak na to? Úplně jednoduše uděláte. Těsto vyválíte, vykrájíte, šikovný ruce, trošku trpělivosti a pak to jde samo. Garpovi se líbí formička. No možná, když to je nepečené, totiž nás zkus to Garpiku. Tak tu nějaková kolečka jsou nepečená, výborná. Pak zkusíme pečená, jinak náš pes s tím má problém. Zeptám se, když by existuje třeba nějaký recept, který byste i poskytli, aby si někdo upekl doma, nebo je to úplně proti filozofii podniku? Ne, tady sem chodí dokonce i zákaznice, který koukají na složení z pomlsku, pečou si to a pak nám přijdou oznámit, jak to pejskům chutná. I takový tady máme. A tak to asi není nic proti něčemu, oni ve velkém stejně pít nebudou. Ne, to určitě ne, nám to nevadí. Jsme rádi, že prostě lidi nakonec se naučili pít a dávají těm psům to, co mají, nebo těm zvířatům, že jo, to není jenom pro psy. Co třeba opravdu do pečení pro pejsky nepatří? Co byste v žádném případě do těch sušenek nedala? V každém případě cukr. Pak mraky mouky, co teda někdo dělá. My tam máme mouku, samozřejmě, aby to drželo, ale co nejmenší množství. Hodně ovesných vloček, ty jsou docela důležitý, protože tam je vláknina, psi si s tím čistí zuby a dáme ještě kousek. Tak my budeme chodit asi pro těsto. To je taky dobrý nápad, vidíte to, inspiroval jste nás. Já si budu chodit kupovat to nějakové těsto na sušenky pro Garpíka, aby měl radost. Budeme prodávat, ušetříme za prout. Když jste celý den tady u Plotny, baví vás to ještě to pečení? Baví, protože vymýšlíme a každý těsto se chová jinak a pokaždý je to pokus omyl, že jo. Nejdřív to ochutnáme my, potom psi zvířata a koukáme, no, co z toho vyleze. Pokaždý je jiná mouka, jiný dodavatel, takže chová se to jinak, no. A diskutujete to třeba, že vám do toho skáču s veterináři třeba některé ty recepty nebo vůbec? Ano, určitě, konzultujeme. Ze začátku určitě, protože jsme měli strach, aby jsme tam náhodou něco nedali, co by zvířatům neuškodilo. Hlavně je hodně diskutovaná mouka, že jo. Jenže jak jsou zvířata domestifikovaný, takže prostě tu mouku stráví úplně v pohodě. Říkám, nesmí tam toho být metráky, ale dá se. Jak to máte třeba se zapálením pro věc? Je to tak, že třeba si jdete večer lehnout a vymýšlíte před spaním recept na nové sušenky, nebo přijdete domů a všechno je za vámi a jste doma a nepřemýšlíte o pečení? Mám pocit, že v té hlavě nemáme nic jiného, než jenom sušenky a prodej. No. Že už s tím musíme pro naše okolí otravný docela někdy. A je to třeba, že vám někdo nosí, já jsem koukala, že máte takové hezké vykrajovačky, třeba kostičky, tlapky, já jsem si zrovna říkala, že mám doma vlastně silikonku na tlapky, že vám ji pak přinesou silikonovou formu. Je to i tak, že všichni, kdo jdou kolem, tak vám nesou něco z přátel, že ví, že pro vás je to teď téma číslo jedna. No, tak takhle ne, takhle jsme to až nedopracovali. To bylo vždycky, budeme se bavit o něčem jiném než o práci vždycky. A to snad víc lidí zná, že když je zapálený pro věc, že prostě práce, práce a práce. Já vás asi vás nebudu rušit, já tady pomůžu chvilku vykrajovat a my budeme ještě dělat další. A jde to hezky? No. Hezky pevný?
Tak napečeno máme. A mě teď napadlo, my už jsme jednou chvilinku hovořili o rozjezdech pro podnikatele začínající a pak jsme to nějak zamluvili. Vy máte druhé místo z této soutěže. Jak jste se do ní vlastně dostali, jak obtížné bylo tak hezky uspět? Já jsem právě Denisu přemlouvala, aby si ten diplom tady pověsila v krámku, protože je to krásné ho mít. No, tak to je taková docela zábavná historka. Seděli jsme doma, máma byla na notebooku a viděla, že se koná takováhle soutěž. Jenom mi to oznámila jako bez zájmu. Tak mě napadlo, že se tam zaregistruju. Vůbec jako s ničím jsme nepočítali, absolutně. Zaregistrovala jsem nás, ta máma si povídala s kamarádkou. Vypustila jsem to úplně z hlavy. A tak asi po měsíci, po dvou, já fakt teď nevím, spíš po měsíci, mi přišla SMSka, že ze 17 lidí, kteří se tam přihlásili, postupujeme do top 7 a že máme se teda dostavit za 3 do Babylonu na konání teda té soutěže, že se budeme obhajovat před porotou a budou tam i nějaké semináře pro podnikatele, tak jsem tam teda došla, ačkoliv ten den se mi to nehodilo, protože to bylo asi 3 před otvíračkou. Tak i přesto jsem tam došla, máma za mnou dorazila, sedli jsme si před porotu, nějak jsme to tam obhájili ještě. To bylo takovým způsobem, že já jsem, když jsme odtamtud odcházeli, tak jsem opravdu měla strašný pocit, že to vůbec jako nevyšlo, že jsme to tam úplně potopili, že to bylo strašný, protože třeba tam paní říkala jako ze začátku, že nechce slyšet od lidí, kteří podnikají, že jako budou říkat, že za rok budou na Maledivách. Máma tam v tu chvíli ta máma nebyla, když se nás ta porota potom ptala, kde se vidíme za rok, tak máma řekla přesně to samý. Takže jsem byla úplně sklesla a nakonec nám volali, že se máme dostavit a při vyhlášení nám teda oznámili, že jsme na 2. místě. No. Tak to je krásné, tak to já vám moc gratuluji. A vůbec, jaké máte plány? Tak dobře, na Maledivy asi nepojedete a za rok už vůbec ne. Nicméně, je to konečné? Je ta malá cukrárna to, co chcete, nebo chcete někam dál? Tak na Maledivy nepojedeme, chystáme se na Bali. Konečná to určitě není. Zatím teda plánujeme rozšířit povědomí o nás, chceme se zaměřit hodně na internetový prodej, tam se snažíme i působit. Pár lidí nás oslovilo s franchízou, tak možná do budoucna ta franchíza, no. A úplně poslední otázka, ochutnala jste svoje sušenky? Tak to si pište. A chutnají? No, ryby třeba ne, ale jako já třeba osobně jim děláme medové sušenky nebo vločkové sušenky s medem, nech je brusinka, já si tam přidám víc medu a normálně jim taky, je to takový zdravý jako mysli. Tak já moc děkuju, já si pak asi ke kafi dám 1 psí sušenku. Děkuju, že jste nás pozvali, přeju vám, aby se dobře dařilo, aby vás všichni pejskaři našli, aby jim chutnalo, abyste neměli takové zákazníky, jako je náš Garb. Děkuju vám, děkuju, že jste přišli. A s vámi se, milí diváci, loučím a těším se na viděnou při některém z dalších dílů pořadu Můj šálek čaje. Naschledanou.